Takže zdravím všichni a vítejte do dalšího dílu Motherlode. Opět děkuju za veškerý lajky, co jste mi dali u minulé epizody. Jsem rád, že s vás tady tohle aspoň trošičku baví. Určitě můžete lajkovat více, co byste chtěli. A říkal jsem si, že možná vám tu hru pauznutou. Mimochodem, stál jsem si lepší verzi. Já vím, nemusíte mi říkat, o můj bože, Maxi, tahle verze má lepší grafiku. Poznali jste to, že jo? Má lepší grafiku, je podstatně lepší ta grafika. A mám tady spoustu nových věcí, protože jsem si stáhl tu Gold Edition. A už jsem konečně zjistil, jak se AX zprovozňuje. Každopádně už jsem tady vykopal i takovou maličkou díročku, abyste nemuseli tady čekat, protože samozřejmě od každý nový hry musíme vykopat novou díru, co se nikomu nechce. No, každopádně teďka padáme dolů, musíme se teďka dostat ještě trochu hloubě, musíme se to všechno vyupgradovat, už jsem si koupil teďka milion exploziv, koupil jsem si strašně moc i refuelu, takže teďka budeme hodně, hodně dlouho hluboko v podzemí a mám pocit, že už bych měl pomalu zpomalovat. Já teďka nevím, kde přesně jsem tady narazil na shooter. Ale mám pocit, jo, přesně tady, podívejte, jak jsem tady krásně přistál, ok, první shooter, pop, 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 a už jsme konečně dole. Takže jdeme vrtat dál. Ty, a ty zvuky jsou trochu jiný, nebo nejsou? Mně přijdou trošku odlišný, jsou takový kvalitnější. Nepřijde mi, že bych hrál nějakou old school hru. Mimochodem to rozlišení samo od sebe v téhle hře není dobrý, protože překvapivě ta hra je stará. V té době měli monitory rozlišení 800 na 600, takže ta hra byla předtím in, to byla prostě top hra, co se týče grafiky. To, že teďka už prostě je full HD, ultra HD rozlišení, za to já nemůžu. Ach jo, každopádně vrtáme, vrtáme, jenom iron, ježiši. Pup. A to je jenom emerald, já nebudu ani sakra brát, to je špída materiál, to není, tady má ani pomožat, hodně to má 5000. A další shooter tady, kolik ještě vůbec mám těch dynamitů, já se ani radši nebudu dívat, ale ještě nejsem stále na spodku, moc že jsem měl nějak 6000. A hloubku, což je podstatně víc než teď. Já potřebuji ještě narazit na diamanty. Potřebuji ještě narazit, už je tady láva, to je fajn. Oh shit, doufám, že nezničím tam ten červený. Oh, díky bohu, ruby krystal zůstal u mě. Ah, má láska. Počkat, tak to ne. Wow, ne, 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 co se teďka stalo, co se stalo? Ježíš, já jsem se mal do toho provrtal. To si děláte prdel lidi, já jsem teďka ztratil veškerý ten progres. Oh ne, zase musím kopat tu podělanou díru. Oh. Ale co to tam pak vidím? Už jsem se mimochodem dostal už cca plus minus do stejné pozice jako minule, ale nejsem si úplně jistý. Mám možná minulé 6000, ale už začínám hledat diamantíky, takže já jsem happy. Dobře, vezmu ten emerald, když už je v té cestě, víte co, jako není to úplně největší výhra, ale není to zase úplná prohra. Ale už to, poklad! Poklad, pojď, prosím, prosím, dej mi hodně, dej mi hodně, dej mi hodně, dej mi hodně, dej mi miliony, já chci svoje miliony, 5000 zase, 5 podělaných tisíc, sakra, toho najdu každý druhý den, no každou druhou díru najdu 5000, to je nič, proč je to tak strašně těžký vždycky, proč mě nemůžou prostě dát třeba 100 000, 200 000, kolik bys mohl do ten diamant, ten bude jen okolo, já se nechám ještě schválně překvapit, mimochodem, tyka jsem nechtěl použít tady tohle, ale bych vám ukázal, tak jo, tady tohle všechno vyhážu, protože mám celkem malý cargo space, co všechno. Platinu vyhážu nebo ne? Já platinu nechci, fuj platina. Mám ještě jeden dynamit, ale mám 8 refuelů, takže můžu ještě kopat celkem dost hluboko. Myslím si, že bychom ještě teoreticky se mohli dostat do těch 6000. Oh baby, motherload, jsem bohatý, jo, dvůj tomu, že jsem se dokopal do takové hloubky, jasný, dokápu. Jediný problém je, že diamant zabírá strašně moc místa, takže já musím teďka se dát pozor, protože jestli zase do toho navrtám, tak se půjdu osobně zabít. A už nemám bohužel žádný diamanty, nebo spíš dynamity, ne diamanty, diamanty taky nemám skoro žádný. Takže teďka budeme muset hluku kopat. Koupíme si samozřejmě potom nějaký dynamity, aby jsme to mohli celé napravit. Teďka půjdeme samozřejmě dolů. Ježíš, co to tady dělá za špínu stříbro? Kdo to sakra chce? Ok, já už bych měl ale reálně začít něco těšit, protože jinak vůbec na tomhle nebudu vydělávat. Jak se plánuju vrátit sakra domů? Jo, takže tady bohužel ještě jsou dva. Ale už to začíná být hodně zajímavý. Další, co bych vám chtěl říct, že mám teleport. Už jsem si další truhla. Doufám, že bude mít truhla, hodně penízků, doufám, že tam zase nebude. 5000! Tam prostě víc nemůže být, že? Ach jo. Emerald, proč to musím brát, proboha? Já jako nebudu to vyhazovat, to je ztráta času. Ok, platina, fuj, všechno vyhážeme. Pojďme teda zpátky. Musím tady ještě vykopat trochu větší díru. Diamanty! Počkej, já se k ním nedostanu, že? Nebo dostat? Ne, nedostanu se k ním. Víte co, já na ně kašlu, já jdu ještě teďka víc dolů, protože určitě tam toho bude daleko. Co je vůbec ještě pod diamantem? Můžeš něco? Jo, je tam ještě nějaký krystaly, tam jsou nějaký speciální. Ty krystaly budou mít asi největší hodnotu, předpokládám ze všeho a bude úplně, ta hodnota nebude asi vůbec malá, měl bych toho teďka zkusit najít víc. To bylo super, já si chci vrátit s plným inventářem. Už mám 40 000 našetřeno, to taky není úplně málo, ale já věřím, že kdybych našel třeba tak 10 diamantů ještě, tak... budík, budík, mně se
peče večeře. OK, tak jo, hned se k vám vrátím. 6.5 hours later. Už jsem zpátky a tentokrát jsem se ještě upgradenul maximální životy, protože jsem zjistil, že mě teďka ještě došly delimity, ale vedle toho jsem zjistil, že náhodně vybuchují bloky. Já jsem úplně na tady tohle zapomněl, že prostě náhodně můžu vrtnout jakého bloku a on může vybuchnout. Tak kvůli tomu jsem se teďka vzal i dokonce repair kit, aby jsem se mohl i s ním spravit v případě, že vybuchnu. A samozřejmě mám podstatně víc životů. Mám pocit, že 4x víc životů mám teďka, takže snad teďka přežiju ten výbuch. A už jsem zase opět zpátky na dobrý 4500, což znamená, že už by mohl najít nějaké diamanty, co by na to. Já mám takový pocit, že bych mohl najít nějaký diamantíky. No už by to chtěl nějaký diamanty, sakra. Tady jenom stále to stejný furt dokola, mě už to začíná celkem nudit. Ježiště, co je tady to platina, ne, Einsteinium, to je fakt sexy or. To je přesně to, co já teďka potřebuju. O, tvarem, dva krásný ruby ory hned vedle sebe, tak to obě dva samozřejmě vezmu. Tak pojď ještě ten levej. O, a ten pravý, kolik vůbec jeden se prodává? Já mám pocit, že jeden se prodává za 10 000, jestli se nemýlím, což není vůbec špatný, ale já mám pocit, že diamant je 50 000, což znamená, by bylo fajn, kdybychom už konečně narazili na ten diamant, na který celou dobu tady hypuju, už jsem 5000 sakra v hloubce. Jinak teďka už samozřejmě budou vybuchovat i ty jakýkoliv bloky, které tady uvidíte, tak prostě můžou kdekoliv vybuchnout, ale vedle toho už by se měli tady spawnovat ty diamanty. A já cítím diamant, o, já ho fakt cítím, že je blízko, ne, to je silver ore. Počkat, kamo, tak tohle už ne. Já už fakt nevím. Já nevím, co dělám zle. Kamo, já dělám úplně všechno. Dobře, tak jsem se teďka podíval, kolik potřebuji reálně životu. Potřebuji minimálně dual turbíny. A ty stojí kolik, sakra. A potřebuju 120 životů. Dobře, a kolik je 120 životů? Kolik bude mě to stát? Já mám pocit, že to bude strašná raketa. Já se trošku teďka bojím. O ne, ono je to zdražně drahý 100 litrů. Na to potřebuji dual turbíny. Je co? Počkej, ještě to dual turbíny mě zajímají. Stojí 20 000. Tak asi koupíme tohle, ne? 40% efektivity. Ok, tak se tím koupíme tohle, teďka ještě potřebuji 100 000 nějakým záhadným způsobem našetřit. Takže asi jdeme zpátky na kopání. A musím, nesmím mít pod 4750 za předpokladu, že nebudu mít dostatečně dobrý to obrnění. To je dobrý vědět tady tohle, to jsem se mohl nastudovat ještě dřív. Mě spíš překvapuje, že já jsem ještě předtím nevybuchl, když jsem byl asi v 5000 něco. 5300 mám pocit. Ale, co jsme to tady zase opět našli? Máme další kříslo, že další 50 000 se zemílím. O, 160 000, což znamená, že my už konečně si můžeme upgradenout. Mám to udělat TI, já bych asi neměl být greedy, že? Kolik teďka momentálně máme? A jo, momentálně 3700. Můžeme ještě chvilku kopat, ještě chvilečku budeme kopat a potom to, nebo ne, dělám se srandu, budeme teď to upgradenout. Protože já mám 160 000. O, ne, rychle to uložíme, pro boha. On ten teleport nikdy nefunguje úplně dobře a i přesto, že jsem držel teďka šipu nahoru, tak mě to prostě se mnou mlátí a bohužel mě to ubralo trochu víc životu, než jsem čekal. Každopádně teďka 500 litrů, cože, tak na to nemám. Tak bohužel teďka můžeme koupit jenom 120 životů, což právě i uděláme. A ještě něco tady můžu, tady mám ten 2 litr, že? Tady bych mohl asi teoreticky, to asi není pro mě ale tak výhodný. Co tady tohle? 60% efektivita, tohle mě redukuje damage mimochodem, ale to teďka asi bohužel nevyužiju. A ještě jednu věc, na kterou jsem se já chtěl podívat osobně, je cargo. Mám teďka tohle, takže bych to mohl upgradenout. Jo, určitě tohle upgradeneme, dáme to za těch 20 000. A za zbytek teďka koupíme exploziva, za zbytek koupíme nějaký dynamity, za zbytek koupíme teleport, ještě to je úplně podstatná část, healy koupíme dva a koupíme ještě nějaký refuely. Takže máme teďka úplně všechno, jdeme zpátky do podzemí, doufám, že teďka nestane se zemětřesení, abych byl velice smutný za 13 000. Ježišmarja, tak jo. Já byste neřekli, že to neprodávám. Ježiš, teďka ta nejhorší část, jestli spadnu a zabije mě to. A budu fakt hodně smutný, už jsem hodně hluboko, sice to není úplná hloubka, ale 3700 feetů je, kolik to vůbec je na metru, tady vám to napíše, já teďka to nechci úplně kontrolovat. A tentokrát budeme brát úplně minimální požadavek momentálně, bude emerald a zbytek budu vyhazovat, takže zrovna podívám do inventáře, tak abych tam není měl ani nic mít. A zkusím teďka nabrat úplně co největší balík peněz, zkusím teďka něco pořádného vydělat, abych se mohl koupit nový drill, protože tenhle mám pocit, že za chvilku přestane zvládat. Měl bych se koupit strašně moc věcí nových potřebů teďka. Ale dobře, že už mám ty životy, takže bych už čistě teoreticky neměl umřít. Tak jo, jdeme se i pro ty ruby krystaly, abyste neříkali, že neustále jenom kopu někam nějakou velkou díru a vůbec se nesložím vydělat ani žádný peníze. Tady to máte. Tak jo, jeden emerald tady, druhý emerald tady, budeme vzít úplně všechny. Ještě jeden emerald bude tady, ty vás se strašně těším, jestli takhle až tak moc budu hrotit teda to drillování, tak budu za chvilku fakt v balíku. Takže ještě tady teda povyházím všechny ty špíny, které tady jsou, ale teďka mám strašně velký kargo, mám že dokonce skoro dvojnásobný kargo od minula, takže já pochybuju, že i celý naplním jenom čistě diamantama, bylo by to fajn, emeraldama teda ruby. Za chvilku ale každopádně přijde ta hloubka, která mě předtím zabila, což je nějak 4750, kde už je šance, že
můžou narazit na plyn výbušný nějaký na Marsu, co tady je. Jsem zvědav, jestli se to stane. Já nejspíš se budu ještě možná koukat držet týhle hloubce, nějakých 4000, myslím, že 4900. To je. Jako kdyby 4900, od 4900 máte největší šanci, že určitě na 100% vás něco trefí. Do mezi těma 4700 a 900, tak tam je nějaká pídi šance, ale stále tam ta šance je, což je trochu zdervostňuje. Ok, každopádně tady vidíme další emerald a další ruby. Hlavně ty ruby krystaly musíme začít tam těžit, protože ty mě budou vydělávat teďka nejvíc, to vám zaručuju. 5000 za jeden emerald, kolik jich už mám momentálně? 9, ooo. A bronz, ten dropneme, ten teka zrovna nepotřebuju. A samozřejmě čím hlouběji budeme, tak tím větší šance, že narazíme na ty výbušniny. Což taky není úplně nejpříjemnější, ale takhle to funguje. Při tom musím vydělat hodně penízku, protože ty opravy jsou strašně drahý. Mám pocit, že 30 životů, abych opravil, tak stojí 7500. Na co teďka momentálně bohužel úplně nemám, jestli jste si všimli, tak ještě stále peníze až tak rychle netečou. Ale máme tady další emerald, yes! Dobrá, 4700. Že teďka už jdeme na ty ďábelský čísla. Teď už momentálně je šance, že můžu umřít. Tohle už je reálný život, sakra. To už je hardcore hra tady tohle. Ale, kolik těch hrubých krystalů tady se... Hned jakmile jdu do těch nebezpečných čísel, tak všude, opravdu úplně všude jsou ty krystaly. To je krása. Tak jo, tady máme další. Tak jak říkám, měl bych to teďka přežít. Měl bych to na 100% přežít. Už na to jdu. Tak už jdeme úplně na spodek. Jo, já jenom zkontroluji, mám dost čeho, jsem fakt jsem, měl bych to přežít. Podle Wikipedie bych to teďka měl přežít, jestli to nepřežiju, tak jsem fakt teďka, fakt se naseru, já už to jsem tady třikrát sakra, vy ani nevíte, jak dlouho to trvá, než mi kopete takhle hlubokou díru. Opravdu to trvá strašně dlouho, ani se mi neptejte, kolik času jsem teďka na týmhle strávil. Dobrá, tak je další ruby krystal, tady máme, nádhera. Já možná budu používat hlavně, já nevím, ty dynamity, mě se to nechce, já nevím, jestli je to dobrý nápad vůbec to používat na to kopání. Já budu furt pevně doufat, že na ty guest bubbly nebudu nějakým způsobem narážet, ale asi se to... Co to tam je? Co to je ta modrá věc? Já se mi moc líbí, tam vypadá moc zajímavě. Taky musím jít tady opatrně z vrchu, aby náhodou se něco... Teďka vybuchnu, ne? Tak jo, co je tady tohle? Můžete mi to vysvětlit? Ancient Blueprint? Regenerated Hull. Aha, takže to je nějaký speciální item, který mě bude regenerovat životy. Cože? To si děláš prdel, takže já se nemusím opravovat? What? Takže já teďka nemusím se opravovat, mě to prostě bude automaticky regenerovat, to je geniální. Oh yes. Tak jo, teď už na 100%, teda aspoň doufám teda. Počkej, kolik mám teda maximálních životů? Jak to zkontroluju? Teď to nemůžu zkontrolovat totiž. Doufám, že ten regenerační má větší životy než ten, co jsem měl teďka momentálně, protože jinak jsem fakt v háji. Ty lidi, já to radši budu zkontrolovat. Já půjdu zpátky na povrch, ještě teda tady vykopu poslední šutřík. Že tady samozřejmě použiju explozi, půjdeme ještě trochu hloubějíc. Myslím si, ještě mám trochu. Já ještě trochu budu hloubějíc. Sakra, já musím přestat. OK, jdeme se teleportnout. Já to musím zkontrolovat. Já když tak vyprázdním inventář, hlavně zkontroluju, kolik mám. Hej, zase to se mnou zhodilo, viděli jste to? Co to sakra je? OK, tak ukaž, kolik mám. 180 životů, takže životy zůstaly stejný. OK, tak a rovnou teda refillnem se tady trochu. Je dobrý, že už si nemusím tím pádem. Oh shit, ale kolik mám peněz? Tak abych měl čistě teoreticky celkem dost velký balík. What? Já jsem si. Počkat, co? 220 litů. To ne. To mi děláte takovou radost. Víte co, teď jdu dělám, já si koupím instantně ty drahé turbíny, jaký jsou ty nejdražší, tady tohle stojí 500 tisíc, ok, koupíme tyhle turbíny a tady drill, můžeme koupit nějaký, všechno tak strašně drahý, ok, koupíme diamantovej a mám jenom 27 tisíc, takže koupíme se teďka teleport, to, tak to je drsný, podívejte na to, mě se to na něj drží teďka reálně, koupíme co nejvíc diamantů, co to jde, ale tím, jestli máme ten regenerační, tak tím pádem já jen akorát stočíček, abych vždycky počkal po tom damagenutí, aby mě to zregenerovalo a já nemusím vůbec nic řešit, podívejte na to, ježišmarja, já jsem bůh, já jsem nesmrtelnej, ok, ale ještě než cokoliv udělám, tak bych měl tu nesmrtelnost uložit, protože jestli to ztratím, jak bych se zabil. A tohle mám pocit, že ani v té originální verzi nebylo. Já mám tu golden verzi, tu nějakou lepší, takže díky tomu asi nejspíš jsem ani na to narazil. Trochu mě to překvapilo. Ježišmarja, já už ani nepoužívám refuel. Já normálně už jenom refueluju FK. Refueluju prostě přes ty rezervy, to je hrozný, to nedělejte. To nevidět, že už mám prostě rich život, víte co? Tak jo, v kolikáce jsem přestal? Mám pocit, že 5000, nějak tak. Mě to akorát znemocňuje, protože už vím, že jsem si 4000, teďka jestli na něco narazím.
Ne, nenarazím na nic, super, v pohodě. Ty ruby krystaly si mě fakt ale vyplatily prodávat, musím jich najít trochu víc, tak to se najít hodně. Auč! A ono mě to vůbec nic neobralo. To je krásný život tohle. Co to tady máme? Co jsem to tady našel? Já mám pocit, že jsem našel nejvzácnější or tady v téhle celý podělaný hře. Amazonite! Ne! Tak to bude extrémně drahý, lidi, to bude třeba tak 100 litrů za jeden, možná i víc, já to nechci teda přehánět, ale ještě to nebudu teda pravda, ještě chvilku, počkám, půjdeme, pokusíme se jich najít víc, ono to teďka tady něco jako celkem překvapilo, jsem nenašel žádný diamant, ale našel jsem jeden nejdražší hor na světě. Wow, auč, proboha, teďka to vybuchlo, ale mně se vůbec nic nestalo, víte proč? Protože mám regenerační hau. Hau, to je hrozný, ono se to ale tak jmenuje, mám pocit. Ok, už jsem celkem hluboko, nebudu vám kecat. Možná bych asi měl si dávat teďka trochu po... další tady je, to si dáte prdel, tak pojď ke mně, pojď ke mně lásko, pojď ke mně, jo, to je ono, to je ono. No ok, ještě jeden ruby krystal tady máme, my jsme taky mohli vytěžit, víte co, what, oni si už nepíšou ani ty feety, něco to zabuchovalo normálně, vidíte to, what the fuck, ono se to už normálně ani nepíše, ježišmarja, jsem zabuchoval tuhle hru, já už jsem moc nízko, ach jo, tak to je troll. To je mega troll. Něco takového udělal. Já bych měl hlavně sbírat teda ty rudy. Ok, tady je jedna. Dobrá, kolik jich tady potřebujou. Já bych měl ty diamanty hlavně chci vyzbírat, sakra. Akorát se k ním ale, tam je další. Viděli jste to lidi, tam je další. Pojď ke mně, má lásko. Ne, moje miminko. Oni ho vytěšili, parchanti. To si děláš prdel. Já jsem ho fakt ztratil. Já jsem legit o něj přišel. Ne, sakra. Ok, já teďka musím jít nahoru. Ježišmarja, já musím nahoru s sockou. Jako nějaká největší socka, to je hrozný. Ježišmarja, vědomujete si, že já už jsem bohatý, já bych tady tohle neměl vůbec tolerovat. Já bych si měl teleportnout. Jo, konečně, už jsem na povrchu, díky bože. Tak, počkej, ještě předtím, než udělám cokoliv jinýho. Ježiš, to je hrozně, jak pomalu jdu nahoru. Jakbo už jsem strašně naložený, jak to se to vůbec nehejbe ani pomalu. Tak, jste připraveni, kolik myslíš, že jsme tady na tohle vydělali? Cože? Počkat, tohle je trošičku výšší číslo, než jsem teda čekal. 500 litrů za jeden? To si děláte prdel, to je strašně moc. To je strašně moc! Podívejte na to číslo. Ježišmarja, já jsem bohatý. Co si jdeme koupit? Já můžu si koupit úplně celý svět teďka. Ok, měl bych si koupit diamantový drill asi, nebo ne, Amazonite drill na 100%. Jdeme si koupit asi nejdražší. Ne, já mám ten regenerační, já nepotřebuju asi nic jinakšího. Ne, já nebudu tady nic koupat, nechci zrušit, ten regenerační je fakt dobrý. Ok, tady asi bych si měl Puron Coolin koupit na 100%. No ok, tady tohle to nejdražší, co tady stovku. Stovku, proboha, co to je? Můžete myslet, ok, tady tohle nepotřebuju, tady ten engine bych si mohl koupit. Ten, co má 210 horsepower, protože mě taky přijde, že mě dělá problém. A ještě něco? Já mám pocit, že to je úplně všechno. Tak schválně. Wow, ježiš, já jsem říkal rychlej, to bude úplně nezvyk, abych nikde náhodou nenaboural. Ok, takže tady si koupíme speciální teleport, který se teleportuje, nemám když tak, a i tenhle pro jistotu. A koupím si ty nejdražší expoze. Jo, ty regenerace jenom pro jistotu a nejdražší expoze teďka koupím. A já bych si asi koupit celý jeden, počkat, kolik si jich plánujeme koupit? Hele, koupíme si jich třeba kolik, 100? Já můžu, že to cinká, slyšíte to? To je krásný zvučík. To je zvučík úspěchu. To je zvuk úspěchu, tak jo, máme 100 expozí. A jsme totálně naložení vším, čím můžeme. Každopádně lidi, tohle mě bude oficiálně ještě, takže díky, že si dělali, jestli vám to líbilo, nebo jestli jste chtěli lidi pokračování, určitě lajkujte, abych vůbec rád tady tu hru dohrál. Ale jo, je tak, díky moc, že jste do úplného konce a budu se vás těšit na další video. Čau!